Vážení fanoušci, my vás s Kubou vítáme u dalšího pokračování v NHL24 a je to opět predikce české tips pro Extraligy. Zdravíme tady všechny hokejové nadšence a těšíme se na dnešní zápas mezi Mladou Boleslaví a Indiány z Plzně. A tady vidíme krásné drezy, já tady to odehraju dnes za Plzeň a Lukin za Škodovku z Mladé Boleslavy. V posledních utkáních naší predikce Lukin podlehl, myslím, proti mě vždycky. Přesně tak. Takže se tím moc nedařilo, doufejme, že dnes mě zkusíš porazit a Luky, pojďme se pustit do formací. Já si myslím, že moje tmavomodré drezy a tvoje zelené jsou nejznámější obou týmů. Hodnocení, když jsme se vlastně nepodívali, Luky, ale bylo to vyrovnané, jenom jsme měli lepší útok a o něco lepšího golmana. Ale Luky, hlavní centr v řadách plzeňských hokejistů, bude skvělý Petr Straka, na křídlech podporován Jakub Lev a Jan Schleis. Potom například Jakub Pour, Tomáš Mertl, Miroslav Indrák a Ondra Matýs. A můžeme tu vidět, Luky, že tu hraje i hodně cizích hokejistů finských. Popiš nám prosím tě tvoji boleslavskou skvadru. Tak první lina Tim Söderlund, na centru Ondřej Roman, pravý křídelník Robert Lantoši, nadále například Jarvinen, Altonen, Šmerha, Skalický. Pavel Skalický, takže i slovenští hokejisté tu jsou. Když přejdeme k obraným řadám obou týmů, tak bude tu skvělý. V Plzni bude zářit skvělý Adam Jiříček, mladý hokejista, podporovan Petrem Zámorským, David Kvasnička, Alexi Lákso, finský hokejista, jak jsem mluvil, Jan Piskáček a Tomáš Duisík. Na mé straně Kubo, Filip Pirochta, Martin Pláněk, Aleš Čech bez profilové fotky, nadále Adam Jánošík, David Bernát a Zach Osborn. A teď asi co zajímá fanoušky nejvíc, kdo bude hrdina mezi třemi tyčemi a v brance Mladé Boleslavy, to je... Nikdo. Filip Novotný a v brance Indiánů z Plzně to bude Samuel Hlavaj. Takže skvělý golmani a Samuel Hlavaj tady o dost slabší než golman Filip Novotný. Ale Kubo, to víme, že nic neznamená. Ale... Přesně tak, Luky. A teď ještě než se nám to načte, popiš nám prosím tě, jak se daří oběma týmům vlastně v realitě, protože Plzeň i Boleslav, jak jsi říkal, že se drží někde na konci tabulky. Přesně tak, Kubo, oba týmy jsou za 10. místem, nějaká Plzeň, myslím, 12. místo, Boleslav 14. místo a navíc Boleslav z posledních 15 zápasů vlastně vyhrála jenom 2 a ten jeden nejcennější proti Litvinovu, kdo vyhráli 5. A mají vlastně nového trenéra Richarda Krále a dnes právě, když to natáčíme, tak se hraje zápas Kladna proti Mladé Boleslavi, pokud se nepletu. Takže doufejme, Luky, že to bude napínavý zápas a i Kladno samozřejmě musí nabrat nějakou tu formu, pokud nechce jít do baráže, protože současně si to rozdají. Jo, a Jaromír Jágr není totiž spokojen s výsledky Kladna. Takže teď už jsme na ledě, hokejisté se řadí, Mladá Boleslav proti Indiánům z Plzně, na úvodní hazování tedy Ondra Roman proti Petru Strakovi a těším se na ten zápas, bude to napínavý a jdeme na to. Jdeme, Petr Straka, Ondra Roman na hazování. Začínám zápas Mladá Boleslav proti Indiánům z Plzně, Petr Straka byl úspěšnější, teď je tu Zámorský, Adam Jiříček, Petr Strakou kotouče, první střela a gólman, Filip Novotný výborně zachytil, teď je tu Petr Straka a možná první podražení, velice ostrý začátek ze strany obou týmů, Ondra Roman ale v šanci přičíslení 2-1 a teď mám pojetí, Luky, jestli gólman vyrazil, ale Jakub Lev v šanci nahrává Zámorskému, Luky zase tvrdě začíná dohrávat, Jakub Lev, ten si obkružuje na backhand, Lev střílí, ale výborný zákrok. Golmana Mladé Boleslavy Filipa Novotního, který dnes bude mít asi velkou práci, ale Tim Söderlund míří do nájezdu. Je to přečíslení 2-1. Skvělý Hlavaj Luky ještě narazil do golmana z Plzně. Luky, tak ty jsi se středal zase před zápasem cíl, že do toho vlítneš jak drak dneska. Pláděk. Tak, ale bez faulu, Kubo. Já nemám stov, protože mě tam teď leží polovina formace, tyjo, to až budou ukázány opakované záběry. Luky, ne, ty seš prasák, to je hrozný. Teď je tu Pour, Ondra Roman, hlavní centr v řadách Mladé Boleslavy. Teď je tu Zámorský, který krásně našel Poura. Proti němu ale obrana Boleslavy zůstává za výborný zákrok golmana Filipa Novotného. Teď je tu jenom Pour, hokejisté Plzně se musí vrátit do středního pásma, protože mám velice unavenou moji první formaci, vidíte, že jak obrana, tak útok naprosto vyždímány, takže se mi teď prostřídali liney. Lukin asi ten čas taky využil a teď už se znovu Plzeň žene do útoku, Mertl střílí a golman vyráží tuto střelu a hokejisté Plzně si udrží pořád útočné pásmo. Teď je tu jenom Alexi Lákso, finský hokejista, který musí spěchat do obrany, ale udělal to výborně. Plzeň je znovu ve středu herní plochy a Lákso teď byl nepříjemný hit, dostal někam do kolene, doufejme, že nebude zraněn. A Kvasnička musí se spěchat dozadu a teď naštěstí, že Lukin trefil jenom tyčku za svým hokejistou Matýs. Teď je tu jenom Rakonen, ještě Matýs si žádal kotouč, Matýs a kras! Kuba, tak tohle to neříkej, to nebyl faul, ale... Luky sudí ho neposoudil, Dvořáček přišel o helmu, ale kde ta helma je, Luky?
Asi se propadla do ledu. Zapustila se tam. Teď kluky, veliký tlak ze strany plzeňského hokejistů, ale to neznamená, že Boleslav polevuje na svém tlaku, protože končí nám za chvilku první třetinka, skóre pořád neměne 0-0. Teď je tu Piskáček, ten střílí a... Lukiry, ty jsi dal hit, jak se to říká, one shot, one kill, že jo? Jo. Dusík teď si nabírá znovu nějaký tlak, Piskáček si stahuje na forehand, ale Lukin výborně hraje do obrany a umožnil teď hokejistům Plzně, aby vlastně zničili a zahodili tady tu jejich šanci. Teď je tu Dusík, ten střídá góla, Filip Novotný má opravdu velikou starost dneska. A podrží puk, protože teď ta kapku tlak Plzně už mu leze na nervy a Jan Schleich, co pak se stalo, nějaký faul? Zase úmyslný hit od, že vidět, že nešel ani po puku, hned prostě po něm šel a Jan Schleich. Naštěstí to rozhodl. Je to tvrdňák, Kubo. Je to tvrdňák. A já jsem rád, že Jan Schleich možná, fanoušci napíšete mi, já si nejsem jistý, kdo je kapitán, buď to je právě Jan Schleich nebo Petr Straka, ale můžete se s nami o to podělit v komentářích. Dusík teď nahrává Piskáčkovi a ten střílí jako touč. Výborně Filip Novotný vyrazil ze své branky a už nahrává jenom svým obráncům. Teď je tu Hrabík, ten si stahuje a gól! Hrabík prostřel Filipa Novotného nádhernou střelou forehandovou. Možná 5 vteřin před koncem. Ano, do levého horního růžku a Krštof Hrabík bez asistence si našel kotouč po chybě boleslavských hokejistů. A nemazal se s tím. No Kubo, ty se tam sejmul hráče na zem. A jako z toho získala jsem puk. Suní to nepovažovali jako nedovolený a Filip Novotný nestačil s takhle rychlou střelou zareagovat. Luky, jsem rád, že aspoň v první třetince padl nějaký ten gol. Ale to je Kubo nejhezčí gol do kabin. Přesně pro tebe. Tak, pro mě jo, pro tebe ne. Pavol Skalický proti Hrabíkovi, nahazování pláněk a udělal to velice špatně. Vyražená střela, Kubo, za plexisklo, když se bude vhazovat před mým golmanem, by se měl vhazovat. Takže 2,6 vteřiny před koncem první třetiny nahazování zůstane slovenský Pavol Skalický a Krištof Hrabík střelil zatím jediného gólu. Ještě to nastřeluje Luky, uvidíme. Hrabík vyhrál vhazování, Dusík střílí a kotouč výborně, Novotný vyrazil, Luky už jenom vyhazuje kotouč a končí nám první třetina. Která možná je vyrovnaná, ale spíše ty máš větší tlak, Kubo. Je tomu tak, Luky, skóre 1-0 po gólu Krištofa Hrabíka, ale 14 klubům střeli. Jak je to možné, když se hraje i bez faulu, Luky? Že mám takhle velký tlak na ledě. To je neuvěřitelný. Mně to ani jako třeba nepřišlo, že máš 14 střel. Mně taky ne, ale já si myslím, Luky, že to je právě tím, že já se snažím střílet z každé pozice, protože vím, že golman Filip Novotný ty kotouče vyráží a já počítám, že nějaké dorážky tam můžou být. Tady vidíme ten krásný hit Luky na golmana. Já se Kubo spíš snažím kombinovat, abych měl jistý gol, ale většinou mě taky někdy sebereš puk, proto mám tolik málo střel, ale měním situaci. Začínám druhá třetina mezi Boleslaví a Plzní, Ondřej Roman a Petr Straka na hazování. Ondřej Roman byl úspěšnější, teď je tu právě Petr Straka, ten hledá na modré lva a ten prostřel, Jakub Lev zvyšuje nás to v Plzně a opět obrovská chyba v Boleslavi, kde Lukin ztratil kotouč hned po vyhraném hazování a Petr Straka prokázal, že je skvělým hokejistou, který i na to, že už má nějaká léta Luky, tak dokáže skvěle vybojovat ten kotouč a vytvořit parádní akci, kterou Jakuba Lva, který to tam poslal, prokázal, že jeho rychlé nohy můžou být jenom pozitivem pro plzeňský hokej. Jak to říkáš, Kuba, musím kapku zabrat, kapku dát aspoň gol, víc zastřílet, já ne, dneska zase není můj den, bohužel. Ondra Roman tedy zůstane proti Petru Strakovi na hazování a Ondra Roman opět vyhrál toto hazování, Lukin nahazuje kotouč, ale jelikož už to bylo mimo střední pásmo, tak se nebude jeden o icing. Adam Jiříček teď míří dopředu, ale byl tvrdě do hránců, lidi to nechávají zatím plynout ty tvrdé hity a teď golman vyrazil tuto střelu. Lantoši, teď to je Jiříček, ten střílí a musím si myslet, že to je goluky, ale Novotný to lapil do lapačky tu střelu, Pláněk, teď Jiříček výborně atakoval útok Boleslavy a opět Petr Straka míří dopředu, Zámorský hledá zpátky na Straku, Straka, teď je tu nahrávka na Schleiche, který se asi zotavil z toho zranění, ale teď ho Lukin znova slisoval, tak uvidíme, jestli tentokrát to rozchodí a výborně Adam Jiříček, dnes za mě nejlepší výkon v mojí obraně, Jiříček, teď to je Mertl. Ale výborně se vrátil Tim Söderlund a opět zakládá Boleslavský to krásná klička, ale teď, no, hlava měl co dělat. Přesně tak, Kubo, ale aspoň nějaká střela na hlavě po dlouhý době. Luky, dva góly není zas takový náskok a je vidět, že i když dáš takovou, jak říkáš, mizernější střelu, tak prostě golman skočí ten kotouč nějak, nadskočí na tom ledě a golman s tím má kolikrát větší problém, než když dáš nějakou tvrdší ránu. Tak, jak to říkáš? Takže Samuel Hlavaj má další zákrok, Janošík a Lukin teď dvě backhandové střely, asi chce trošku vyrovnat ten střelecký vlastně podíl a Aleš Čech teď míří dopředu,
jediný hokejista v Boleslavi, který nemá fotku tady fenálku. Tak uvidíme, jestli si připíše nějaký ten gól. Dvořáček míří dopředu a golman hlavaj vyráží, ale výborně se vrátil Pour, Mertl. Ale teď jednoznačný faul hokejista bez helmy. Tady se bude přerušovat hra Luky, typuju, ale jak to, že teď Luky nevystřelil? Je to prostě nestřílí dneska. Teď to je Pour, Indrák. Jakože tady to nepískl Luky, to nevím, co zase. Podívej se na ty svoje tyhdy, co mi ty dáváš. Teď to je Pour, hledá Alexi Holáksa, na modré si žádá kotouč Jan Schleiss a golman vyráží tu střelu. Dvořáček ještě 8 minutek necelých do konce druhé třetinky, skóre pořád 2-0, Aleštěk v šanci, je tu přečíslení, ale tak teď vystřelil, nebo si... Udělal jsem to mazaně, Kubo. Nebo si brknu o tyčku. Teď se vystřelil, vystřelil. Holešinský, ale tady zase Altunen, asi v rámci pravidel do... Co, zraněný hráč a rodině najedu. A jinak bys to nájezd, Luky. Tak pojďme na to, teď icing bude. Nebude. Nebude, tak už jsem byl mimo. Ty kruhy středové, Altunen, Holešinský, ten to bere na sebe, Holešinský tyčka. Tak to byla pěkná pomlice z tvý strany, Kubo. No, a kotouči až v hledišti u foroušku. Luky, jak je vysoká ta ochranná síť? Tyjo, já ti nechci lhát, Kubo. 5 metrů. Tak to faroušci asi... Možná ano. Tomáš Mertl, tady jsme viděli ten tvrdý z toho strany, Luky. Já se omlouvám, že se směju, ale tady to je UFC, jak říkal Luky před vlastně na začátku videa. Takže Pavel Skalický a Aleksi Rekonen. A hokejisté Boleslavy zatím na ty vhazování aspoň jsou úspěšnější, co se týče těch vyhraných buly. Teď Pavel Skalický nahrává právě Pláňkovi, Pláněku kotouče, je tu přečíslení 3-1, Skalický střílí a kotouč skáče někde na brankové čáře, Samuela Hlava je dvojsík. A ten udrží kotouč na své hokejce, Ondra Matýs přebruslil Filipa Pirochtu, ale ten prokázal skvělou odolnost a kotouč nakonec skončí pod lapačkou golmana Filipa Novotného. Teď to je právě Pirochta, Suchý, teď Dvořák, Pirochta ho nezastal, Dvořák to bere na sebe, ta střela byla velice nepřesná, Zámorský, na modré si žádá Jiříček o nahrávku, dostali, ale ta střela byla sražená, Suchý, Pláněk a tady končí tady tím icingem i... Nekončí. Nekončí. Dvě vteřinky. Zámorský máš... dal kotouč, mohl jsem ti to nechat. Šanci celé... na střelu, Kubo. Vyhrané vozování, střela, škoda, že nemám na modré Radka Gudase, ale on takový Adam Jiříček, kluky. On takový Pirochta má taky takový velký fous tady, co jsem koukal podle fotky, takže Guda se máš ty, ale teď je tu Jiříček, ten právě střílí, ale na ty střely se mu nedaří a nám končí druhá třetina, která zatím jako úspěšný zápas si myslím, že to je. Myslím jediný pozitivum ve druhé třetině bylo to, že jsem začal víc střílet, možná o střelu jednu. No a já jsem vlastně jako 14 střel, takže jsem si moc tu bilanci nepřijel. Ta druhá třetina byla vyrovnaná, doba v útoku si pořád Indiáni drží. Ale ty fauly, že ty sudí to nechávají takhle plynout. Kdo jsme, aby jsme jim do toho mluvili, Luky, že ano? Přesně tak, jsme pouhý jenom počátky gaming hráči pracující lid národu. Přesně tak. Takže nám zvádí tedy Onda Román proti Petru Strakovi, začíná nám poslední 20 minutovka. Luky, teď máš poslední šanci vyrovnat tento zápas. Vím, Kubo, vím. A zase mě tam Luky zfauloval, Söderlund v nájezdu. Luky, tady to škoda, že jsi nevyužil, protože jsme obrovskou šanci a zase za mě faul. Já bych se klidně podíval, Luky, na opakovaný záběr, protože tady Petr Zámorský, tady to vidíme. A tohle mi, Kubo, ty dáváš furt v obraným pásmu. To já si nejsem vědom, ale Petr Zámorský, jestli bude do kabin, ne, ale ne. Tři hráči, ale menší zranění. A dneska, zatím... dneska jsou, Kubo, čistý zápas to je. Dneska jo. Z pohledu rozhodčí. Přesně tak. Farouci, napiš, co si myslíte o vlastně verdiktech tady těch sudích. Já vím, že asi jako nemůžu pískat každý faul, když ta hra je takhle tvrdá a ostrá, ale zase jako nechává to takhle plynout. Teď podražený jednoznačný Tim Söderlund v šanci, Filip Pirochta střílí a kotouč přikryl Sabora Hlava, Jiříček leží na ledě, Lukin ho tam velice dobře teď atakoval, ale Luky, to není bowling tohle z toho. Aha, tak to není. Pláněk teď chyboval ve středním pásmu a hokejisté Boleslavy se tudíž musí stáhnout zpět a prostřídat své formace, což já udělám taky, protože moje první obraná lajna i útočná tak je naprosto bez energie. Luky, kde ty jsi to zahodil? To nevyšlo. A tady to bude bohužel icing. Tak nebude. Pokotouč Janošík, který znovu zakládá boleslavský útok. Laxo to neudělal vůbec dobře, Dvořák, teď Zámorský. Mertl v šanci, ale výborně se vrátil Stránský, který se pokusí dát nějaký ten gól a snížit aspoň na 2-1, protože to vypadá na dobrý útok Boleslavy, Janošík, ale Kvasnička se výborně vrátil, Mertl, tady je jenom Indrák, který ještě přebruslil Dvořáčka, ale byl tvrdě do hradu hrazený, Mertl,
Tento bere na sebe z dálky a kotouč končí u Filipa Novotného, který hledá Aleše Čecha. A ten opět hledá Jarvine na velice rychlý hokejisté. Hrají Praž Mladé Boleslavy, Janošík, Kvasnička, opět střela sražena Alešem Čechem. Dvořáček v šanci, teď tam někdo dostal pukem, Luky, nevím, jestli to bylo z tvojí strany. Aleš Čech ještě střílí, ale výborně zablokoval tuto střelu Holešinský, teď ještě Altonen a může volit nahrávku, a protože hlavně vypadnul kotouč. Ne, nejde to Kubo dneska prostě ale nemám Luky, střelecký den. Teď je tu Rekonen, ten to bere na sebe z dálky a kotouč, výborně, golman. Filip Novotný vyrazil, Forst, Malát. Velice rychlý zápas, Luky. Taková to je akce za akcí. Ani moje formace nestačí prostřídávat, takže naskočila mi čtvrtá útočná řada. Teď Pavel Skalický v šanci, ale byl odstaven od kotouče. A hokejisté Boleslavy pořád mají útočné pásmo, ale čas běží a Dvořák míří asi do nájezdu. A takový ho svrná Dvořáka. Filip Novotný je tam podseknul hokejkou. Hokejisté Boleslavy teď přísledí 2-1, ale Luky tu nahrávku zazdíl. Teď nemám... Já nemůžu prýst s tím hokejistou. Luky se tam zaseknul v mojí brance Samuela Hlava, je Soukup. Ten to bere opět na sebe z dálky. A já si myslím, jestli se fanoušci dívají na můj styl hry pro dnešní zápas, tak vidí, že já střílím opravdu z každé pozice. Hrabík. Skalický ho tam atakuje, teď je tu jenom Šmerha. A minutka ještě až 40 vteřin do konce této třetinky, teď je tu jenom Tim Söderlund. Luky, budeš odvolat golmana? Nevím, Kuba. Söderlund, už ti to tam dává přitisnout 2-1, Hlava ji výborně zachytil. A půl minutky do konce Söderlund, opět Samuel Hlava ji vyrazil tu střelu. To není možný, Dujsík, teď je tu opět nahrávka, hokejista tam leží na ledě. Já tohle to minu, jo. Já už nemůžu hokej bruslit, to není možný, Söderlund, Soukup, šipný střel. Je tu faul. 13-4 do konce Luky fauloval. Ale Kubo, to nešlo vystřelit, já přísám. Já se bavím, že se směju, ale tohle jsem v životě nezažil. To máš merha. Víš, já prosím, že to vystřelit. Počkej, ale oni ti vyskyl nedobaný braní golmana. A ukázali nej? Zase jo. První faul zápase. Ondra Román proti Mertlovi nahazování, Plzeň ještě tady má šanci. Mám šanci, Kubo, a jdu zkusit snížit. I když Luky, to není 13 vteřin, to málo, Kubo, ale... A hokejista, Filip Novotný míří prostě pryč z branky, Roman v šanci, Záborskýho nezastal, Roman má nájezd, Luky minul branku, to není možný, Lukyre, Lantoše ještě může vystřelit, ale už je tu konec, Pláněk už nic nevymyslí. A ty jsi kolikrát minul tu branku dneska, měl jsi tak 3 nájezdy, Luky. Nevím, Kubo, velká smůla dnešní den pro mě. Dneska se ti nedařilo, já si myslím, že zápas to byl velice vyvedený, až jediný. Co ty prasácký sudí dneska pískali. Písknou tam foul, prostě 13 před koncem zápasu, ale prostě, nevím, Kubo, pojďme se podívat na statistiky tohoto zápasu, jak to ale vlastně jako vypadalo. No, dohnal jsem tě střelecky. Ale Luky mě dohnal, takže Samuel Hlava za mě hvězda utkání, protože ano, 16 zákroků, nepadalo zase tolik gólů, takže si myslím, že Samuel Hlava bude první hvězda možná. Druhá hvězda je Krištof Hrábík, Kubo. Střelec prvního vlastně toho krásného gólu a pojďme se ještě podívat na první hvězdu a tou je... Tudududu, prosím, fanfáry a je to a je to tak, jak to říkám, Hlavaj. Samuel Hlavaj, který vychytal čisté konto a přispěl Indiánům Luky, aby zvítězili skórem 2-0 a Lukin, ať se snažil sebe víc, nechal tady asi i duši v tomto utkání. Krev, pot a slzy. Tak se mu nepodařilo vyhrát a obrátit zápas, ale i tu dobu v toku se mě přehrál. Já si myslím, že kdyby byla ještě jedna třetina, tak ten tlak by se rozhodnul a obrátil zápas. Fanoušci, budeme rádi, když nám napíšete do komentáře, jak se nám zápas a video líbilo. A napište nám, jestli chcete další extraligovou predikci. Ale Luky, my jsme říkali, že chceme ty nedělní zápasy primárně, ano, ale chtěli jste zápas, kde ještě nehrála Plzeň, tu jsme my se nenatáčeli, teda, takže tady to máte. A myslím si, to asi všechno. Takže teď vám popřejeme hezký zbytek dne a mějte se fanfárově. Tak ahoj. Ahoj. Ty to máš úplně jak debil nastavený, protože mi nejde střílet páčkou. Jak nejde? Nejde, no máš to viděl, já udělám páčku jako na střelu a mu udělal hokejkou takhle. Ale to je ono, ty máš ne, já udělám, páčku. Já udělám takhle, čum, tohle udělám střelu, takhle. No. No. A týpek udělat hokejkou. Ne, no počkej, to nesmíš, čum. Forehand, backhand. No teď, a když uděláš takhle, tak to není ale střela. Ale jo, ale když uděláš páčku dole, když si uděláš takhle dozadu, to se mi taky stává, protože dám páčku dozadu a potom prostě. Už prostě to nejde, ty musíš to dát. Ne, doma mě to jenom má, je takhle střílí úplně bomby. Nevím, někdy se mi to prostě stane. Máš to pomrdaný celý. Tak co? Tři nás to řím, tak jdem ty šárky.